přebyla skupina pod vedením Martiny Volákové a Kateřiny Pilařové. Prosím, pojďte na taneční parket. A když mi přejde,
pojďte za náma. Tak můj dotaz bude netradičně první na porotu, protože mě by zajímalo, jestli někdo z vás si dokáže tipnout, v kolika tak začínají děti třeba na hamakách. Tak můj tip, nevím, třeba 4 roky. Je to 5 let a na šále to je 7. Tak je vidět, kdo nedělá v oboru, ale děkuji za odpověď. A já bych se chtěl zeptat naší malý Lucinky, půjdej za mnou. My jsme slyšeli, že jsi měla na tréninky nějaký problémy s nohou, je to pravda, nebo si vymýšleli? Ano, je to pravda, protože já jsem nemohla přijít na způsob, jak do jednoho cviku tam tu nohu dát. Ale pak Martina mi poradila takový dobrý způsob, takže už to šlo. Takže se to tady povedlo? Ano, povedlo, ale ta hamaka byla hrozně vysoká. To jsi to pokazili, vej. Kapu. Děkujeme. Tak my vám moc krát děkujeme, bylo to naprosto kouzelný, úžasný, moc se vám to povedlo, já jsem ráda, že jsme neviděli nikoho se zamotat, spadnout, všechno se povedlo tak, jak mělo, byla to super, super odvedená práce a moje milá poroto, teď je na čase vaše hodnocení opět. Adame? Tak po tomhle vystoupení asi potřebuji tak, jak byl dešníček, protože to bylo absolutně úžasný. A je vidět, že jsi se dočkal, chtěl jsi modrej, teda. Ale neber to jako úplatky, prosím tě. Pepo. Tak toto se mi vůbec nelíbí, že Adam má jako jediný desničník. Já bych taky teda poprosil jeden, jestli bych mohl. Já teda klukům trochu závidím. Já bych chtěl taky desničník. Já musím říct, bylo to super, holky. On zase celou dobu tak zamilovaně koukal na ten růžovej, už od začátku vystoupení. Tak my vám moc krát děkujeme za celý vystoupení a můžeme se přesunout dál teda. Pojďme na hodnocení porotci. Vážení porotci, prosím o hodnocení muzikálu. Adam Karel. Rozhodně 10. Tereza Kuklasová. 8. Josef Mrázek. 7. Jan Stehno. 11. Pepo, za ten deštník to mohlo být teda lepší číslo. Úplatky nebude. Tak ani 11, 11 nefungovala. Tak jo, tak vám moc krát děkujeme.